Kámo, pojď se mrknout, já ti ukážu fotky rodiny, jak jsme byli v letě a ve včele, no. Jo, ukaž kámo, ukaž, ukaž. Tak, tady jsem s manželkou. Pičo pěkný. A tady s dětma. To je hustý, hustý. Oh! To je moje pero. Ty vole. Ty vole, kámo, vole, to je... To je, za to je reálně získat invalidku, ne?